Ahoj, tak já vás vítám u dalšího videa. Dnešní video bude na téma sacharidů a jejich vliv na vaš trávicí trakt a na vaše střeva, na vaše celkový zdraví. Rozebereme se i trošku vlákninu do nějaký určitý míry a pár věcí ještě navíc, ale uvidíme, jak se rozpovídám. Takže tak. V první řadě bych chtěl teda říct to, že vy z předešlého videa víte, že je důležitý, když jsem to zmiňoval, že je důležitý jíst tak, abyste tlumili zánět předtím, než abyste krmili bakterie ve střevech. To je daleko důležitější. V dnešním videu se dozvíte další takový pravidlo podobný, a to je, že byste měli jíst tak, nebo měli byste jíst tak, abyste kontrolovali vaši hladinu cukru v krvi předtím, než byste krmili zase ty bakterie ve střevech, jo? Takže vy lidi, kteří mě sledujete třeba na Instagramu, tak víte, že si měřím hladinu cukru v krvi a je to právě kvůli tomuhle důvodu, který budu zmiňovat za chvilku. Ještě na začátek bych chtěl říct jednu věc, že několik lidí nebo spousta lidí už za ty léta mi píše a nabízí různý produkty a věci, a už jsem to zmiňoval i při prvním videu a říkám to zase, řeknu to vám jako lidem, kteří mě posloucháte, který se chcete něco přiučit nebo si to chcete něco vzít. Já nikdy nesabotuju tyhle ty věci jako léčitele a tak, v žádném případě. Pokud vám to pomáhá, tak luxus, super, ale dělám ty videa tak, abyste se nejdřív zaměřili na ten základ, jo? A to je to prostředí, který vy ovlivňujete a který musíte ovlivnit předtím, než zajdete za tím léčitelem nebo budete brát nějaký doplňky výživy, protože to říkám vždycky všem svým klientům, vy kapkou vody vlastně požár neuhasíte, jo? To znamená, že když je ve vás požár, žijete špatným životem, nechodíte spát, pijete alkohol, jíte špatně, nehýbete se a máte potíže, zdravotní potíže, trávicího traktu nebo jakýkoliv jiný, tak vás nespasí jít k léčiteli. Jo? Nejdřív musíte začít od sebe s tím základem. Tak to jen tak na začátek, abych řekl tuhle tu věc. Jo? My se pak v budoucnu dostaneme k podpoře toho hojení a k těm věcem jako léčitelé a doplňky výživy. K tomu se všem dostanu, ale já začínám ty videa nebo dělám ty videa postupně tak, jak by to mohlo jít za sebou, nebo tak, jak to pomohlo mně. Jo? Zase chci zmínit to, že tohle je můj pohled na tu věc a je to můj pohled po těch 8 letech, co ten zánět v těle mám a co s ním bojuju. Jo? Jsou to rady, které vám dávám zadarmo, nedělám to pro nic jiného, jen abych někomu z vás pomohl. Taky tím neříkám, že to je jediná cesta, určitě jich je hromady, ale tohle je cesta, která mě pomohla za ty léta a která se mi osvědčila nejvíc. Jo? Tak, jak jsem teda říkal, důležitý je kontrolovat hladinu cukru v krvi. Z jakého důvodu? Hladina cukru v krvi vlastně ovlivňuje vaši mikrobiotu. Váš mikrobiom a váš stav vlastně je víceméně toho mikrobiomu, těch bakterií ve střevech. Takový příklad, že je to daleko důležitější než to, kolik vlákniny přijmete, nebo jak nakrmíte ty bakterie, je třeba, že byla klinická studie na dvou lidech, byly to dva kluci, nějaký mladý, jeden z nich byl zdravý a jeden z nich měl vlastně cukrovku typu 1. To znamená, že on si chudák, jeho tělo se neumělo vyrobit inzulín, takže se ho musel píchat, musel ho přijmout uměle, tak, aby vlastně kontroloval tu hladinu cukru v krvi. Jo, takže vlastně oni jim změřili, nebo víceméně vlastně do té studie zapojili stav mikrobiomu, stav vlastně těch střev, stav těch bakterií v těle a zjistili vlastně ten stav bakterií u toho zdravého jedince a stav bakterií u toho nemocného. Samozřejmě ten nemocný člověk, nebo ten, co si nemohl vyrobit ten inzulín, co měl problém, co měl tu cukrovku, tak měl v horším stavu samozřejmě ten mikrobiom, ten mikrobiotu. A po těch dvou letech vlastně, co přijímal ten inzulín, to udělali znovu, a aniž by změnil cokoliv jiného, jo? Pouze, že přijímal inzulín, že kontroloval víc tu hladinu cukru v krvi, zjistili, že se vlastně ten mikrobiom vlastně změnil do té podoby toho zdravého jedince. Jo? Takže tady je takový příklad toho, nebo vlastně na to klinická studie, důkaz toho, že hladina cukru v krvi ovlivňuje opravdu ten vnitřek, to prostředí vašich střev. Jo? Takže to je strašně důležitý. Vy vlastně tu hladinu cukru v krvi už dokážete ovlivnit těma předešlýma z těch videí, tu strategii, co jsem zmiňoval, jak byla ta paleodieta, nebo ta autoimunitní paleodieta, nebo ta nízká FODMAP dieta. Vy už tím vlastně jakoby ovlivníte ten příjem těch sacharidů a ovlivníte vlastně i hladinu cukru v krvi. Protože logicky s tou dietou vlastně přijde i redukovat
snižování nějakých těch, toho příjmu a taky vyhození těch špatných věcí z těch stravy, jako jsou vlastně cukry, průmyslně zpracované potraviny, alergeny. Jo? Takže vy už vlastně tu hladinu cukru v krvi máte víceméně na nějakém dobrém levelu, na nějaký dobrý úrovni, což je strašně důležitý. U těch sacharidů teda to rozmezí těch, toho příjmu sacharidů. Jo? Spousta lidí se mě ptá, a kolik teda sacharidů mám přijmout, když to. Já vždycky říkám, váš ekosystém je jedinečný, každý ekosystém potřebuje jiný množství deště, tak to je. Vy zpočátku prostě musíte vyhladovat ty špatné bakterie, protože si vemte třeba, že jsem sportovec, který trpí SIBem, který třeba trpí vlastně jakoby trpí vlastně nemocí, kdy mám přemnožený špatný bakterie ve střevech a sportuju. Tak pro mě je důležitý vlastně vyhladovat ty bakterie a až se mi to střevo zahojí, až se mi ten zdravotní stav zlepší, nebudu trpět těma symptomama toho SIBa třeba, že jo, to jako, že jsem že mám plynatost, že mám furt špatný trávení a tak dál, tak pomalinku začnu přidávat ty sachary, ten příjem těch sacharidů tak, abych se cítil dobře. Ale pozor, tam je hrozně důležitý to, abyste jich nepřijmuli zbytečně moc zpočátku, jo. Chce to postupně. Takže, jak jsem říkal, příjem těch sacharidů už je zredukovaný, protože jste zkusili nějakou z těch strategií, kterou jsem zmiňoval v předešlém videu. Teď je pro váš první úkol vlastně, tak tohle je vlastně taková ta první mise vaše, je vlastně hojit to střevo, jo? Obnovit tu střevní bariéru, nějakým způsobem ji trošku zahojit a pak je vlastně znovu seznámení s těma potravinama, které byste vyřadili. Jo? Ale to neznamená tím, že začnete jíst zase sladkosti, hovadiny a koblihy. Jo? To myslím tím, že začnete jíst trošku víc těch sacharidů, těch cukrů, komplexních cukrů, který vám dodají tu energii. Takže první náš úkol byl vyhladovět vlastně ty špatné bakterie, zahojit střevo a až se střevo zahojí, tak se vlastně znovu přihodí trošku víc těch sacharidů, ty energie. Jo, ale zase je to hrozně individuální. Já mám takový jakoby 4 rozmezí, který používám u svých klientů, ale to je prostě jenom moje věc, nebo můj výmysl. Jsou lidi, kteří zpočátku potřebují trošku utnout víc ty sacharidy, zhruba na 50 gramů sacharidu denně. Uvědomte si, že když snižujete počty sacharidů, tak zvyšujete počty tuku, jo, příjmu. Takže ono to není zase tak zlý. Je to i obráceně, když budete přijmout zase víc sacharidů, budete zvyšovat příjem sacharidů, budete zase snižovat příjem tuku. Jo, tohle by tam mělo být vždycky. Takovýhle ten protiklad, nebo jak to jinak říct. Takže když zvyšujete sacharidy, snižujete tuky a obráceně. Jo? Pak mám další rozmezí, to je zhruba do těch 100 gramů sacharidu a pak mám 100 až 175, to je takový něco mezi a pak mám na 175, to jsou většinou velký chlapy, co sportujou, co mají hodně svalů a potřebují trošku víc té energie, ale říkám, že to už je strašně individuální. První věc, na co se teda zaměřujeme, je vlastně vyhladovění těch špatných bakterií a zahojení těch střev. Jo? Vy už vlastně tím a kontroly, vlastně hlavně kontroly hladiny cukru v krvi. Už vlastně tím, že vlastně přejdete na nějakou z těchto diet, už vlastně to zdraví zlepšujete, protože víceméně, když já nejsem rád, když někdo prosazuje nějaký určitý výživový směr mermemoucí, že je to nejlepší, jo, protože to tak nemusí být pravda. Můžou být odpůrci low carb diety a můžou být odpůrci high carb diety a tyhle dva tábory se nikdy nedohodnou. Prostě něco má pro a něco má proti, je to tak. Ale za mě je vždycky důležitý, než se soustředit na výživový směr, je soustředit se na toho jedince. Jo, protože každý jsme jiný, každý funguje trošku jinak, to je důležitý. Takže i tak k tomu přistupujte. Ale když byly nějaké klinické studie na lidech, tak co se týče zdraví, benefitu zdraví, tak většinou vždycky převládala ta paleo dieta nad jinýma výživovými směrama, jo, jako benefitní. Takže to je vlastně víceméně k těm sacharidům. Vy víte, že vlastně sacharidy jsou vlastně i prebiotika a vláknina. Jo? To znamená, že vy když omezujete vlastně ten příjem těch sacharidů, tak vlastně omezujete i příjem těch prebiotik, vlastně toho krmiva pro ty bakterie a ty vlákniny. Ale zase nahrazujete třeba ten příjem těch sacharidů jinýma potravinama, jako je třeba ovoce a zelenina, že tam třeba ta vláknina trošku se stoupne víc. To už zase záleží, jak se kdo co nastaví.
Vy vlastně, když máte špatnou hladinu cukru v krvi, když jste inzulín, tak se vlastně může vyvinout inzulínová rezistence. To znamená, že jste pak na takový horský dráze cukru. To znamená, že přijmete nějaký cukr, který není úplně fajn, který má vysokou glykemický index, tak vám to vystřelí inzulín strašně vysoko a pak zase strašně rychle klesne a to vlastně to zvyšuje vlastně tu hladinu cukru v krvi. Tím pádem vy pak máte potíže od různých potíží. Máte pak samozřejmě chuť na sladký, ale trpíte energetickýma výkyvama, metabolickýma poruchama. Takže jak říkám, kontrola ty hladiny cukru v krvi je strašně důležitá pro vaše zdraví a je to úplně ten základ. Jo? Takže tak. Potom bych se chtěl teda dostat k té vláknině. Já teďka přemýšlím, jestli začít tou vlákninou, anebo... No a ještě než dojdu k té vlákně, tak bychom si ještě mohli říct víceméně, když jsme u těch sacharidů, jak jsem říkal, jak si zvolit to množství a co je důležitý ta cesta, taky se mě ptají lidi, kolikrát denně mají jíst, jo? Já se napiju. Kolikrát denně mají jíst, do kolika porcí to mají dát a tak. Já pro kontrolu hladinu cukru v krvi doporučuji pravidelně. Ale zase, někdo třeba se necítí dobře na tom, když jí pravidelně a radši po větších pauzách. A tam pozor, když je to fakt delší pauza mezi jídlama, tak vám klesne hladina cukru v krvi. A pak zase vystřelí, takže já doporučuji pravidelně, pokud je to možný. Potom samozřejmě některý lidi dobře fungují na tom, když si třeba udělají půst. Lidi se mě ptají, jestli půsty mají smysl nebo nemají. Za mě určitě mají v nějakým rozumném spektru. A já používám třeba jednodenní nebo dvoudenní půst, jenom když třeba se necítím úplně dobře a to třeba mě fakt jako trápí. Mám to většinou, když jsem nastydlej, tak samozřejmě Crohnova choroba je autoimunitní nemoc a takže moje imunita, když je nějakým způsobem oslabená, tak mi dává pěkně sežrat problémama se střevama, takže já většinou, když mám takhle problém, tak ty střeva jsou hodně aktivní, není úplně dobře, tak právě utnu trošičku ten příjem toho jídla, takže si dám třeba jednodenní půst. Já to vždycky přirovnávám k vymknutnímu kotníku, když máš vymknutý kotník, tak taky ho necháš zahojit a nebudeš na něm furt chodit nebo běhat. Jo? To znamená, že já se dám jednodenní až dvoudenní půst, kdy používám čaje a vývary. Ale jsou samozřejmě zase lidi, první den je samozřejmě vždycky bída, druhý den víceméně taky, ale pak už začínáte cítit, jako, že máte energii, ale jsou lidi, kteří se cítí pořád na prd špatně. Takže pro ně ty pusty úplně nejsou dobrý, ale jako jednodenní půst jednou za čas zařadit si myslím, že má ze zdravotního hlediska jako pěkný benefity, takže si myslím, proč ne. Není to nic těžkého a ani nic, že byste se měli nějak hodně trápit. Myslím, že naopak je to i úleva pro hodně lidí. A, takže já sám zařazuju jednodenní třeba až dvoudenní půst, když je to potřeba, když cítím, že bych měl. Mě to vždycky pomůže si odpočinout a trošku zahojit to střevo. Jo? Takže pro za mě ještě jakoby ta největší rada, co bychom si mohli říct jen jakoby na závěr toho těch sacharidů je, že příjem těch kalorií a těch sacharidů by měl být vždycky se odvíjet od toho, jak se cítíte. To je to nejdůležitější. Poslouchejte prosím vaše tělo a nevnímejte nějaký čísla nebo nějaký určitý tabulkový spektra od jiných výživových poradců, že takhle přesně to má být a takhle se budeš cítit dobře. Nemusíš, třeba nebudeš. Poslouchejte své tělo, jak se cítíte, jo? To je strašně důležitý. Proto já třeba se svýma klientama hodně komunikuju a ptám se, jak se cítí a tak. Pokud se cítí takhle blbě, já po několika dnech taky už trošku přidávám, ale vždycky je to v souvislosti s tím, v jakém stavu mají to střevo. Nebo v jakém stavu mají ten trávicí trakt. Jo? Tak, dál se budeme dostávat teda k vláknině. Vláknina, jak už jsem říkal, je pro někoho stěžejní, pro někoho ne, pro někoho je důležitá, pro někoho ne, pro někoho má benefity, pro někoho nemá benefity vůbec, naopak by si mohl tím ublížit. Proto tvrzení typu je z vlákninu, je to zdravý
ať se cítíš, jak se cítíš, prostě přidej vlákninu, bude ti líp, nebo měl bys jíst vlákninu, je to zdravá věc, nebo měl bys jíst vlákninu, protože tím vlastně jakoby omezíš riziko výskytu rakoviny střev, no, trávicího traktu. Tohle jsou všechno věci, které nejsou pravda. Abych ze začátku jsme si řekli, kdy to má smysl a nemá to smysl. Ta vláknina v rámci těch onemocnění, o čem se budeme bavit, tak začneme třeba tou rakovinou, protože spousty lidí si říká, ježišmarja, tak já když teďka jsem na té paleodietě, tak jim málo sacharidů, takže jim i málo vlákniny. A teď mám vlastně zvýšený riziko výskytu rakoviny. Ne. Rakovinu víceméně, ta hladina cukru v krvi ovlivňuje výskyt rakoviny daleko víc než příjem vlákniny. Neexistuje klinická studie, která by potvrzovala to, že příjem vlákniny ovlivňuje snížení výskytu rakoviny střev. To, co to ovlivňuje, a to si teď zapamatujte, to je důležité to tak brát, je to, jak moc máte aktivní nemoc v sobě. To znamená, že když já mám krohna a bude neustále každý den aktivní a nebudu to kontrolovat tou hladinou cukru v krvi, tou stravou, tím prostředím, tak mám daleko vyšší riziko výskytu rakoviny střev. Ano, ale neovlivňuje to ta vláknina, jestli jím vlákninu nebo ne. Jo? Takže tohle důležité si zpočátku říct, není to tak, že vy budete jíst vlákninu a nebudete mít rakovinu, anebo že ji musíte jíst, abyste ji neměli. Ne. Důležitý je, jak moc aktivní je ta nemoc. A pokud tu nemoc tlumíte tím, že vlastně kontrolujete, regulujete tu hladinu cukru v krvi, tou stravou, tím prostředím, tím mikrobiomem, kontrolujete celkově ten stres, stresový hormon je kortizol, což samozřejmě vyplavujete, když tu hladinu cukru v krvi máte špatnou, tak to je hrozně důležitý. Jo? Tam máte problém. Ale pokud to ukontrolujete tímhle s těma všema věcem, který jsem vám řekl, tak ta vláknina to není činitel, nebo toho, aby co rozhoduje, jestli jo nebo ne, jestli budu mít nebo nebudu mít. Jo? Takže v první řadě bych chtěl říct tohleto. Já doporučuji vlákninu lidem, kteří trpí zácpou. Prostě, jo? Takže asi tak, že se přidá vláknina, anebo lidem, kteří se na tom cítí dobře, kterým dělá dobře, když přijmou trošku větší množství. Jo? Ale určitě, co se týče IBD nemocí, jako mám třeba ulcerózní kolitidy, nebo SIBem, že jo, nebo jinýma věcmi, které jsme si probrali, přemnožení těch bakterií ve střevech, nebo propustností střev a tak, určitě to není dobrý zpočátku a hlavně, když jste v relapsu. Když máte relaps a je vám blbě, tak první věc, co byste měli udělat, je snížit vlákninu zase, jo, abyste nedráždili to střevo. To je hrozně důležitý, takže tam se sníží ta vláknina. Pak když to střevo vlastně, my už chodíme po těch procesech, takže už se vlastně hojí, jsme v té hojící fázi, se zahojilo a přidáváte ty sacharidy, tak logicky, když přidáváte sacharidy, tak se přidává i vláknina, protože samozřejmě sacharidy obsahují vlákninu a prebiotika, že jo, vlastně krmivo pro ty bakterie, takže ji přidáváte, takže vy už musíte pak, jak jsem říkal před chvilkou, vnímat ty signály toho těla, jak se cítíte, to je strašně důležitý, jo, takže ta vláknina může i někomu naopak ublížit, nejenom pomoct. To už jsem taky zmiňoval, že když máte přemnožené bakterie ve střevech, tak je přeci blbost zvyšovat vlákninu, protože výživový směr řekl, že prostě vláknina je zdravá, tak se musí přijmout, nebo že ji musíte přijmout, jste měli rakovinu, tak vám to spíš ublíží, protože máte v sobě ty bakterie přemnožené, ty špatné, a bude vám ještě hůř, jo, budete nafouklí, budete mít plynatos, budete unavený, bude vám prostě blbě. Takže k té vláknině je tohle strašně důležité. Takže vždycky snížit, já vždycky snížím zhruba na 10 gramů denně tu vlákninu a pak ji zvyšu, až když se cítím líp, trošičku do nějakého určitého rozmezí, kdy se cítím na tom optimálně dobře. Jo, pokud bych ji zvyšila samoc, cítil se už zase blbě, tak samozřejmě snížu. Takže říkám, kontrolovat to své tělo. Ale je důležité vlastně vnímat to, proč ta vláknina by se měla přijmout a proč ne. Víte, že to kvůli, hlavně kvůli těm bakteriím a tomu pohybu střev. Jo, ta peristatika střev je důležitá, když se nehejbou střeva, nehejbe se tam ta potravina, tak se tam přemnožují ty bakterie, ano, ale to se samozřejmě děje, když trpíte nějakým onemocněním, třeba to, když máte třeba zácpu, tak tam se samozřejmě ta vláknina přidá tak, aby ten pohyb střev byl větší. Jo, ale jinak za mě vláknina není zase bílá a černá, buď tak, nebo tak. Je to jo i ne v různých mezích a určitě
je důležité teda poslouchat to svoje tělo a vnímat to. Jo? Takže to jsme se dostali k té vláknině, že to není úplně tak, jako že by každý měl jíst vlákninu a velké množství a úplně všichni stejně, protože to je zdraví. Říkám, někomu to může ublížit, ještě kor, když má podobný onemocnění, jako mám já, nebo ulcerózní kolitidu, anebo přemnožený bakterie ve střevech. Jo? Není to prevence rakoviny, jak jsem říkal, daleko větší prevence rakoviny je držet hladinu cukru v krvi a ten zánět utlumený. Proto v předešlém videu a ještě předtím v tom videu jsem říkal, že je důležitý jíst tak, abyste tlumili zánět předtím, než krmíte bakterie, a v dnešním videu jsem vám řekl, že je důležitý jíst tak, abyste kontrolovali hladinu cukru v krvi předtím, než abyste krmili bakterie. Tohle jsou věci, které byste si mohli vzít z těch videí nebo z dnešního videa, nebo chtěl bych, abyste se vzali. Jo, takže tak. Pak se ještě se klidně, kolik má, 20 minut dlouhý video, nevím, jestli vás to bude bavit ještě, ale další možná taková rychlovka, co bych chtěl říct, věc je, že se hodně rozebírají vlastně umělý sladidla a aditiva a tak, a jestli to ubližuje střevům a jestli to neubližuje střevům, tak co se, na to jsou hrozně kontroverzní témata a zase třeba na umělý sladidla neexistuje nějaká klinická studie velká, která by úplně prokazovala to, že to ubližuje nějakým extrémním způsobem, ale jsou určitý třeba emulgátory, který se přidávají do jídel, a ta CMC se jim říká, a tam je blbý to, že vlastně není stanovený množství, takže ty lidi, ty výrobci tam toho můžou přidat hrozně moc, a tam je vlastně studie, ale na myších, pozor, na myších, což znamená, že může i platit na lidi, ale říkám, je to na myších, a já vždycky radši budu tvrdit o něčem něco, že je to vinný, než se to prokáže, že je to nevinný, takže radši je to vinný, takže bych se tomu radši vyhýbal. Byla studie, že vlastně to způsobilo, vlastně ty CMC, ty emulgátory, vlastně co se přidávají do potravin, oni projdou až do střevní bariéry, to znamená, že oni projdou centrálním traktem a jdou přímo do té membrány, do toho mukusu, do toho tenkého střeva, do té sliznice, kde vlastně jsou taky krypty, se tomu říká, a vlastně oni zarazí do té krypty a tam vlastně způsobují propustnost střev. Takže u těch myší vlastně byla zvýšená propustnost střev, začaly trpět vlastně autoimunitníma onemocněníma a zánětem. Jo? Zvýšilo se jim zánět, CRPčko v krvi. To znamená, že tohle jsou věci, které jsou docela smutné v téhle době, přidávají se do jídel a není tam regulovaný žádný množství. Je tam ta studie na těch myších, ale říkám, radši bych to bral jako vinný, než se prokáže, že je to nevinný. Jo? Takže tak, co se týče těch umělých sladidel, tam to úplně prokázaný taky není, ale taky na to pozor. Je to věc, která přijde zase do kontaktu s tím střevem. Jo, zase se nestráví, jde přímo až do toho střeva a zase to vemte logicky. Bylo to přirozený v dřívější době nějaký umělý sladidlo mít ve střevech, na tenkém střevu, na té sliznici nebylo. Jo? Říďte se pravidlem u toho jídla, hlavně v takovém, že byste měli jíst to, co se dá ulovit, co se dá chytit, co se dá sebrat. Je to ostřílená věta, ale je to prostě fakt, je to pravda. Vnímejte to, nebo přemýšlejte tak i třeba v krámu, když jdete nakupovat to jídlo. Když se budete ubírat tímhle s tím směrem, tak vám určitě bude vždycky líp, než když tam budete cpát ty průmyslově zpracované potraviny. Pak bych ještě chtěl říct jednu poslední věc na závěr, a toto, že předtím, než se budete soustředit na kvalitu potraviny, jestli je to maso od farmáře, anebo tamhle z obchodu, anebo je to organik, nebo bio, tak se spíš soustředíte na to, abyste jedli tak, abyste kontrolovali tu krev. Jo, abyste kontrolovali tu hladinu cukru v krvi. Protože vy musíte jít postupně, sice může to být organický, může to být organický jídlo, ale může to být zabalený v plastový připravený nádobě někde v obchoďáku a určitě jsou přidané věci, které nechcete úplně přijmout tak, aby to zakonzervovalo, aby to dlouho vydrželo. Ale může to být organický kuře. Jo? Ale prostě je to organický kuře, ale už jsou tam látky, je to zakonzervované tak, aby to vydrželo v tom obchodě dlouho. Takže soustředte se spíš na ty potraviny, které jsou průmyslově nespracovaný tolik, a jak jsem říkal, tou ostřílenou větou, co můžete ulovit, sebrat nebo chytit. Jo?
Takže tím bych to asi uzavřel. Já doufám, že tohle video bylo sice zase bylo 24 minut dlouhý. Ono je strašně těžký, jsem zjistil, nahnat všechno do jednoho videa, protože mě tam lítají ty myšlenky a já jak to nemám připraveno a jezdím to fakt čistě jakoby z té hlavy, tak je to v celku složitý to dát do nějaké určité formy, která je krátká a nějak uchopitelná, protože třeba moje konzultace s klientama trvá minimálně hodinu a půl, jo, a to je ta první konzultace, kdy vlastně jenom zjišťuju pár věcí, takže kdyby to bylo tak lehký, tak vám to sem nacpu všechno, ale není, takže se snažím vždycky vzít něco od něčeho, tak aby to bylo pochopitelné. Tak doufám, že se vám video líbilo a příště půjdeme k další věci, když už máme zmáklý trošku to jídlo, máme nějaký strategie, které by nám mohly pomoct a pár pravidel, tak se příště můžeme dostat už k prostředí, jo, který je vhodný a jak ho vytvářet a jak si pomoct, tak aby jsme zase ten mikrobiom, celkově tu mikrobiotu těla zlepšovali. Takže tak se mějte hezky, užívejte sněhu, protože teď krásně sněžilo u nás teda v Krkonoších a uvidíme se příště. Mějte se, čau.